Čuj, nečudo, co si nedáme kruka? No, jsi stará babo, takovou tak na hambalku pokořeká. Thank you.
myslím, že se bude jako ryba. I když jsi šel na dědečí za vlog na ovce bere. Čili jako ryba horí, čili mi to stát do morí. Aj nehorí, aj nemorí, ale slyším vás anděla z nebe. Protože také budím tebe. Yeah.
Nebyl jsem dávno u vás, však jsem dolej pospíchal, kopita si rozpíchal. Vy si tady vyvádíte a o mě v čem málo dbáte? Kurášku, nemáš tam moci, nám se dnes narodil král o půlnoci. Na to bych se podíval, aby mě někdo vyháňal. Žrali jste a skupali, dušu jste mi upsali. Času na tu starou kásu. Třeba se nám zase starat nové
zeleně to. Aby milí páni, já vás žádám, pomozte mi tuhle píseň zpívat.